práci Soručky a Soruzy, vážení spoluobčané, Soru Jakubek mi to dělá schválně, že vystupuji po pěkné mamince, novopečené mamince malého Šimona, která si našla čas a přišla mezi nás v tomhletu náročném mateřství, což oceňují všichni, kteří se s ní setkáváme. Myslím, že malý Šimon si zaslouží náš potlesk, a i maminka, i tatínek. A potřebujeme mu hlavně hodně zdraví do dalších let, a aby si ty maminky více užil. Dostal jsem 4 dotazy, ty 3 jsou určitě od pozorného čtenáře sdělovacích prostředků. A ten první dotaz se vztahuje na výsledky Moravskoslezského kraje v čerpání evropských peněz a na co jsme je užili. A rovněž ta otázka směřuje obecně k ekonomické kondici kraje. Je mojí velkou radostí, že mohu i na tomto fóru sdělit široké veřejnosti, že Moravskoslezský kraj se s evropskými financemi vypořádal nadmíru velmi dobře. My jsme ukončili čerpání téměř 21 miliard korun, které v rámci regionálního operačního programu od roku 2007 do roku 2012 jsme čerpali a vyčerpali jsme ještě i dalších téměř 900 milionů korun integrovaných operačních programů jednotlivých ministerstev. Ono nebylo jednoduché zvrátit ten trend, který byl nastolen v roce 2007, to znamená rok před nástupem koalice ČSSD a KSČM do kraje, a ten trend byl zaměřen na podporu takových významných věcí, jako byly golfová hřiště, hotely a další zařízení, zejména pro soukromou sféru. A když jsme tyto finance orientovali především do oblastí, které jsou součástí našeho volebního programu, a to znamená sociální věci, zdravotnictví, školství, ale samozřejmě i doprava a bezpečnost. Či 21 miliard bylo vyčerpáno na smysluplné projekty, které i v současné době předáváme. Je to nedávno předané interní oddělení v Opavě, chirurgické oddělení nebo chirurgické pavilony ve Frýdku-Místku. Jsou to otevřené desítky a stovky kilometrů nových silnic, mostů a dalších potřebných věcí, ale investovali jsme i do životního prostředí prostřednictvím financování jednak tedy dopravy, autobusů, ale i pro České dráhy z hlediska železnic. A to nemluvím o tom, co je velmi významné a co se dotýká i oblasti, o které hovořila Katka i předseda, to znamená bezpečnosti našich spoluobčanů. 1 900 milionů korun bylo investováno do výstavby integrovaných výjezdových center a do techniky, kterou jsme poskytli jednak hasičskému záchrannému sboru, policii, ale i dalším složkám. A mohu říci, že tyto prostředky byly vynaloženy velmi účelně, že nejsme ani stíháni, ani nějak zvlášť prověřováni a že se setkala tato naše činnost oceněním ve městech a obcích Moravskoslezského kraje. Co se týče ekonomické kondice kraje, je rovněž na velmi dobré úrovni a vzpomínám, když jsme se už tady před lety o tom bavili, že pravice a pravicové vedení říkalo, když přijdou komunisté a sociální demokraté do vedení kraje, tak nebudou moci a nebudou umět hospodařit. My jsme prokázali po celých 8 roků udržet mezinárodní rating na úrovni A2, to znamená stabilní, což nám umožnilo i poměrně levné peníze z různých evropských fondů, ale i dalších půjček a úvěrů. Rovněž hospodářský přebytek za rok 2015 bude natolik významný, že se nám podaří splatit řadu úvěrů a řadu půjček tak, abychom nástupcům, a když hovořím nástupcům, tak myslím tím samozřejmě sami sobě, protože věřím, že v tom vedení kraje zůstaneme, ale přesto zanecháme jednak tedy velmi stabilní hospodaření a i dostatek finančních prostředků, které jenom pro vaši informovanost se denně pohybují z hlediska keše kolem 3 miliard korun na účtech Moravskoslezského kraje. Druhý dotaz je, řekl bych, dokonce celostátní a nevyhl se našemu kraji, a je to otázka, že aktuálním tématem je odchody lékařů a sester do zahraničí, jaká je situace v tomto směru v rámci krajských nemocnic.
Obecně můžu říci, a předseda to potvrdí, že chybí stovky lékařů a tisíce zdravotních sester na všech našich zařízeních. Je to mimo jiné výsledkem toho, co předseda taky zdůraznil, zmrveného školství po listopadu 1990, nízkého platového ohodnocení, zejména středního zdravotnického personálu a celá řada dalších opatření, které naše sestry a naše lékaře jednak odvedli do zahraničí v mnohých případech, ale ten trend není nijak dramatický, ale spíš nezachycení té praktické a prosté výměny mladých lékařů, kteří by měli nastoupit na místa starších. My máme velký problém v kraji v tom, že na krajském úřadě je v řádech stovek karet našich malých dětí z našich měst a obcí, zejména i Ostravy, které nemají svého praktického dětského lékaře. A ta situace se neustále zhoršuje. Z hlediska krajských nemocnic, které jsou ve správě a hospodaření našeho kraje, tak situace není nijak dramatická. Přesto však vytváříme předpoklady ve spolupráci s lékařskou fakultou, kterou zde už máme tak dlouho, že letos, pokud se nemýlím, vyjdou první lékaři plnohodnotní teda do praxe, tak se snažíme formou stipendií, ale i grantů na vybavení ordinací, grantů na další vzdělávání a řadu dalších opatření i ve vztahu k zabezpečení pro ně bydlení, ordinací a vybavení zejména v oblasti Rýmařovská, Jablunkovská, kde ta situace je opravdu vážná a mnohdy i kritická. S tím souvisí zabezpečení lékařské pohotovostní služby, to zajímá zejména Ostraváky, protože kraj od 1. ledna převzal plně tuto službu a taky plně financuje. Musím říct, že ne za poměrně dobré součinnosti se statutárním městem Ostrava, ale nějak jsme se s tím vyrovnali a můžeme garantovat, že tato služba pomoci bude i nadále na úrovni kraje, na úrovni města Ostravy zachována. Třetí dotaz, teď je velmi těžký. Jaký je současný postoj kraje k řešení situace v rámci Ostravsko-Karvinských dolů? V jednom z rozhovorů jste uvedl, že možným řešením je i speciální zákon Lex OKD. Co je tím myšleno? Myšleno je to jinými slovy zestátnění tohoto podniku. Zestátnění není žádná cizí forma, je uplatňována a byla uplatňována jak ve Francii, tak v Anglii v oborech, které byly v těžkém stavu. A proto my se vůbec nebráníme tomu slovu něco zestátnit. Jde o vyřešení nesouladu mezi zájmy vlastníků OKD a státem a my to chceme, aby to stát učinil ve veřejném zájmu pro zachování stability a prosperity Moravskoslezského kraje. Je to samozřejmě velmi těžký souboj i z hlediska personálního propojení při počátcích privatizace. Je to samozřejmě věc, která některým politickým stranám nevoní a říkají, komunisté chcou znova znárodňovat. Ne, my chceme jenom nedobrého hospodáře odvést od jeho zdrojů. On vytáhl stovky miliard korun z této země, z tohoto revíru a dnes, když revír je v problémech, tak nemá patřičné finanční prostředky k tomu, aby sanoval těžbu uhlí, která je pravdou, má pokles své ceny na světovém trhu. My samozřejmě se nevloupáváme do OKD. OKD poměrně není ještě ve vážném stavu. Je to všechno záležitost NWR, která zadlužila OKD, která si zastavila jeho majetky ve prospěch svých dividend a svých zisků, které vytáhla z tohoto státu. Chceme, aby vláda byla odvážná v tom řešení. Co se týče karence návštěv ministrů a předsedy vlády v tomto kraji ve stavu OKD, ta je častá. Ale bohužel ani intenzivní tlak vedení Moravskoslezského kraje, tlak vládního zmocněnce, ze kterým dneska předseda rovněž jednal o této otázce. Tento tlak prozatím je takový, že vláda neustále přešlapuje a nechce razantně do tohoto procesu vstoupit. My jsme až pro to krajní řešení prostě tuto záležitost řešit i zestátněním a pod řízením státu dojít
útlumu OKD, protože je pravdou, že máme zásoby uhlí zhruba do roku 2024 tam, kde se dá ekonomicky vytěžit. Čili takové je stanovisko vedení kraje a takové je rovněž stanovisko Komunistické strany Čech a Moravy, Moravskoslezského kraje. S tím souvisí ten čtvrtý dotaz, který je velmi složitý tím, že se nedá přečíst. To písmo je horší, než bych to psal sám. Je to inženýr Miroslav Šmíd, a když tak potom po jednání se můžeme k tomu vrátit, ale jak jsem z toho pochopil, tak proč komunistické noviny stejně jako buržoázní nepíšou o těžkých a smrtelných úrazech na dole Darkov. A to je svým můstek k tomu, proč my tlačíme na systémové nebo na řízený útlum OKD případný, na řízený útlum jednotlivých šachet, protože to, jaká situace dneska v OKD je, a kdyby došlo k náhlému zastavení celkového stavu, tak to není otázka jenom zaměstnanosti, která je velmi vážná a která by dopadla zejména na Karvinsko, na Ostravsko, na Frýdecko v řádech 10 000 lidí, včetně těch návazných provozů. Ale je to i otázka bezpečnosti. Víte moc dobře, a řada z vás na dolech dělala, že důlní vody, metan a další záležitosti, které jsou spojené s těžbou, můžou výrazně ohrozit tento region nejen z hlediska té zaměstnanosti, ale i z hlediska bezpečnosti našich měst a obcí a jejich občanů. Čili nevím, proč HAL noviny nemají nějaký širší pojetí, ale osobně jsem v HAL novinách o smrtelných úrazech četl. Možná, že to je málo, ale není zas třeba na smrti, na neštěstí jiných z toho dělat nějaký bulvární seriály. Na bezpečnost je však třeba tlačit a hlavním garantem bezpečnosti na šachtách je stát prostřednictvím OBU a my na tento státní orgán budeme samozřejmě tlačit, aby dělal vše ve vztahu k licenci, která je udělena v rámci OKD, tak, aby prostě veškeré ty úkony, které jsou spojené s těžbou a případným útlumem, byly co nejbezpečnější. Děkuji vám za pozornost.